Já dávám apple, když se nechce. Vyskoč hnedka, pojď. Teď už mám to dva. Ty už potřebuji. Vyskoč. Dám to sněhu. No, ty tam waypoint. Já jdu tady to vedle head biome. Tady. Já se pingu. Jo, tady je pingu. Já bych sám do toho jo, jasně, ok. Ty to máš beden. Tady nic není a hloupej. Jak mám beder, jak to poznám? No viděl jsem je tam, kurva. A už mám beder. No jasně. Mám fialový. Fakt, ty to za epika hnedka. Sakro, lucky kokot. Já nevím, co dělí. Dej týpka. Já jdu. Jdu za tebou, no? Můžeš, nemusíš, no. No. Že nemáš ten hammer. Tak. Tady ten loot? Oh. Co to je DMR? Sniper? Ty pičo. To je hustá hra. To je Battlefield Já teď to fakt bude nepoužitelný. A teď to mám koupit. Tady se fajdí. Ty oni rovně nestřílí. Odkud? Už mi to plynu. Hezký. Tamhle týpek, jo? Já mám špatný aim, ty vole. Skovejte, pojď tady na to. Stoj. Už jde, já ho vidím. Já ho taky vidím. Já si dám jungle. Já jdu na ne. Už jsme na ne. Třeba se Na! Zmrdě. dal smůl? Jo. Hezký. Maven Auto. Co je? Ne, to je. Dobrý. Koho střílíš, kurva? Ty jsou mega overpowered. Jsou? Myslíš? Jak vyhazuju věci. Nevím jak rovnou, vím, že jsem jim vzal, že to jenom vytahuju. Ale jsou týpci. Jo, jdu na ne. Jdeme na ně rovnou? Ne, Já jdu na ně z dálky, no, počkej, já jdu na ně z dálky. No to dělej, no. A já nevidím, já už. Dal hit. Dostal za 50 do bílejch. Tamhle, No já nevím, nemám špatný aim. tamhle, vidím. Jak to, že ty vole, ty vidíš hnedka? Dal jsem mu. Já mu nehituju, sakra, já špatný kokot. Dal jsem mu. Dal jsem znovu, třetí. Ten dead asi no. Nedám, dal jsem bol. Ty vole, já nemám nic. Co si mám nechat? Já si nechám. Já si nechám to tady. Chceš ten luk, nebo ho nechaj? Ale nechci, nemám na něj místo. Pojď. Jde nahoru. Jsi dobrý? Dobrý, to někdo byl tam. Tady nějaký, koukej, DMR, pojď se podívat. Hele, co to je? Jak DMR? To je pro mě, To hustý, vem shieldy. Ty máš help? Máš místo? To je jenom jeden, ale dobrý. Ne, tak to není asi možné. Nebo jo, vem ho, já nevím. To DMR Já mám taky dej, tři. já mám impuls grenady. A nevím, jestli Tady je se shield cake.
Jo, pojď tam. Já mám malý a splashe, jo, takže mám velký, jestli máš místo. Já mám velký splash. Aha, tak já tady to vyhodím, jestli to můžeš takhle to staky. Ty se fajtí, pojď. Teďka automaty. Ty se fajtí, pojď, ty se fajtí. Jdu. Ukas. Počkej, tady můžeme na reboot. Jo, já to můžem, no. Tam se fajtí jako kokot. Já to snipnu, podívej. Já taky. To jsem. Jsou možná boti. To vypadá jak bot. Já ho nehituju. To je poslední ráno. To bude no. To jsou boti, no. Ne, tam není bot, tam dole. Jo, je to bot, aha. Tady to zráma. Ty zlopy. Fortnite hraješ. Kde za náma? Kde za náma? Kde za dáma? Pingni mi to, jo, tamhle. Tady. Dostal do bílej. Je v bílej, je bez shieldu. No jo. Žádnej Netflix a chill. Sakro. S. A potom taky to je svít. On byl AFK? Já nevím. Tady zóna, ty chlapi! Nevím. Tady jsou ty čurá. Ty pičo, tady jich je. Bacha, neengageu to, jo? Já nemám cooldown dokladu. Já nemám kouknout na záda, já jsem to stopný. Koukej nám dozad, jo. Počkej, tady někdo je? To jsou boty, já nevím. Kde jsou boti? To byl bot, ne? To byl, no. Sakra. Ty vole, já, kurva, mi dává, čurák. Já zajebu, kurva. Pojď sem, pozvedni mě, prosím. No nemá chvíli. Sakra, pojď rychle do toho jagu. Ty jsi mě nevzal! To jsem mrtvej, no. Sakra, ty to pustil! Já, tak to bylo 0,1. Máš heal. No nemám žádný heal, jestli máš mečky, tak mi ho dej, prosím. Sakra, tam jsou týci nahoře. To je hammer, já jsem čurák. Já ho viděl. Ne, ten bot zase. Já jsem strašně low, to je v píči. Je tam medkit, Tam jsou nahoře. Kde? No ale... Zmrdám, nevím, co to dělal. Dostal. Nechci to. Dostal jak čurák. Rocket launcher, to si děláš prdel. Já ho vemu. Tak to nic znamená, kurva. Kde seš, pojď nahoru, rychle. Ta zóna bude brát jako koko teďka. Kolik nás je? 4, vole. Pozůstaň tady, nechoď tam, dostaneš tečku. Pojď sem, skovej se. Jsme v zóně, nelez tam. Neboj. Ty suráku, já chci vyhrát. No to každopádně. Tam je týpek. Cože, to si děláš. Co to bylo? Ne. What? WTF? Kde jsou, že tady není? Nevím. Buď Oni tady, už na zónu. my jsme tady přesně, hele. Nepušuj to. Jo, počkáme až to. We'll wait them out. Máme tady perfektní cover, kámo. Fakt, že máme perfektní cover. Tady nikdo není. No musí tady být dva. Nikdo není, ty říká. Tak ne. No, to jsou tady. Kámo, máme tak dobrou zónu, WTF? Ale tak to jsou hezký a někdo tady není.
Oni už v zóně, oni hrají tu zóna, víš, jak tam, kde se tam dragujou prostě týdě. Myslíš, že to tak je? Jo, stavím se. Já nevím, ale tak to je malá zóna, to mi neříkej. Sakr. Já se staním, že to prostě cítím zóna. A to je tam brklo. Necítím žádný move. Jo, taky nic. Že mi neříkej, že to tam mám. Malý jak debil, what the fuck? Nahoře nejsem, stavě tam. To jsem z toho jelen. Co? Halo? My jsme v tom sněhu. Bez tak se dá skovat do sněhu. Jo. Pak tady nejsou. Počkej, já tam to trefím, počkej, vyvodíš ho tam, Já nevíš? trefím pevně. Vedím! Omlouvám! Ne! Na volno, jen za ně. Sabo, já to mám to tak. Let's go! Let's go! To si děláš prdel! To si děláš prdel, kámo! Kde to, aby tam viděl ty dveře? Jak jsem skovali, oni byli jakože v tom tom? Jo. Co to je za, tyhle, co to je za hru, kurva? Kolik jsi ho killů? Já tam teď kouknu a teď jsem dostal obou Kolik jsi ho killů? Počkej, jak se podívám? Stát dole, uprostřed. 5 a 6 asi Já 8 killů! dobrý. Ty vole, paskej.